Čau, vítám vás u dalšího videa. Jsem tu dneska s Ondisem a Pepim. Čau. A dneska si zahrajeme Game of Bike. Pro ty, kdo neví, Game of Bike, každý zadá jeden úkol, má jeden pokus na toho vykonat a pak ostatní to po něm musí zopakovat, mají na to 2 pokusy. A kdo to nedá, tak má Bčko a pak se ty písmena skládají. Za každý pokus, co nedáš, tak máš další písmeno. A kdo první vyspeluje slovo bike, je ze hry pryč, a kdo to vyspeluje jako poslední, tak vyhrál. Tak kdo začne, Kozel? Roztočíme si kolo. A začíná Ondis. Oh yeah. Jakože this guy, by the way, jo? 20. Oh yeah. Oh. Tak zadávej. Tak jo. Tak guys, jelikož mám takovou nevýhodu vůči tady tomu týpkovi, Kozel má taky, a že nám zadá potom nějakou sračku do kopce, tak si dáme bonk z vrchu dolů a tady to dáme manskem až po sem. Co vy na to? Na to. Ale nezapomeň, že máš jeden pokus na zadání. Tak já jsem dobrý. Ok. To se ukáže, vole. Nemá rozbržděné brzy, to je dobré. On řekl, že posem. Mu tady uděláme lineu, vole. Ať se má jak obhajovat. A já se postavím takhle k ní. Nosebong. A manuál. Jo. Ku podivu mu to vyšlo. Vyšlo. A teďka je v podstatě jak kdo pojede. Teď jednou dopojede, má jenom 2 pokusy na to po mě zopakovat. Ale nominuj kdo chceš, aby jel. Aha. Pepi už se rozjel, tak jede třeba Pepi, no. Tak jede Pepi. Nose drop, dobrý. A Pepi má ještě jeden pokus. Ajajaj, Pepi má Bčko. Co jsi říkal, Pepi, že nám zadáš ten výjezd, říkal jsi? Ten výjezd asi fakt budu muset zadat, člověče, potom. No, tak to je hruza. Nemilé. Tak Kotel, jdeš. Já si ještě píšu, že Pepi má Bčko. Tak já si budu taky dát Bčko, no. Tak, Kozel jde. Bonk. Uiii! Roztráj. Tak teď se asi losnem bude zadávat jako druhej. Tak ještě jak Kotel přifachá, tak to losnem. A Kozel losník dopadne druhej. Už se nám to smázelo ty jména, tak jsem to tam zadal zjednodušené POK, Pepi, Ondis, Kozel. Dobře. A zadává nám teďka... To já už jsem zadával, ale. No, takže znova. Dobře. O. To jsme si vymysleli druhé pravidlo, že takže zadávám já. Opa, a co to bude? Čo já vím ještě, Dobré. si to musím rozmyslet. A už vím. Rozjedeme se tady z toho malého kopečku, bez šlápnutí a musíme skočit lavici, co je tam. OK, tak jdu ti natočit lavici. Tak, Kozel jde. Zajímá jeho pokus. No! Já si myslím, že tam byla hrana. Oběma. Dal bych vár, podíval bych se na zopakovaný záběr, vole. Takže Kotel po zopakovaném záběru. Bohužel Bčko, no. Bčko, no. Dostaneš na lavici, dobře, tak pojď, zadávej. Zadávám, jelikož ogaři mají oba 2 klipsny, tak jim poskytnu můj bike s těmi platformama na tento trik a zadávám na lavici one foot. Oh shit. Tak musíš zadat. Ale zbud. A musíš dopadnout na oba 2 pedály. To jsem zapomněl zmínit, to je pravda. Aha. Přeš je to zkusím na svém, vole. A však na jakém jinam? Však na svém. Musíš na svém. Však Pepi říkal, že mám počít jeho. Ne, neříkám. Dobrá, okej. Tak Pepio, pokud už se na to rozjíždá. Jsem zvědav. Byl tam, no. Tak Kozel jde. No, to dělá, no. Prdele. A zapomněl jsem specifikovat, že když to nedoletí tu lavicu, tak to nevadí. Je to v pohodě. Tak Onder vzdává pokus. No, dám pokus. Já se tady zabít nechci. Onder bere Bčko a jsme na tom stejně. On Zadává. no. Jdu na to. Tak mám tady teďka, ani ne trik, nic jako takového, ale spíš jako gap. A rozjedeme se tady jakoby z té platformy ty lavice. A gap
táhneme tady z nejmenšího odrazu na světě. Z toho mikroodrazu. Z toho odrazíme až jakoby do toho dopadu, co je tamhle vzadu. Jakoby tady, no. Kozel to asi... Takže hoši, on musí v podstatě doletět za tady ty šutry. To je taková rana. Musí stoupnout třeba sem, jak mu to judgenul. Tak to bych chtěl asi instantní replay. Takže action replay jsme dali a řekli jsme si s Pepím, že to Ondysovi uznáme. A teďka vybere, kdo pojede. Daj Pepiho. Tak pojede Pepi. To bylo úplně, že tady, takže to bylo ještě dál jak Ondys. Tak Kozlův první pokus. Tak to úplně s rezervou. Úplně s rezervou. Tady. A kotel to dal s rezervou. A kotel zadává. Jsme dali tenhle Tak skok. tak. Nebo spíš gap a zadávám. Já si teďka musím rozmyslet, co zadám a zadám. A kozel vymyslel, co zadává. Co zadává? Vymyslel jsem další challenge. Jak jsem navrhoval, že stáma bude rozjezd bez šlapání a skočení levice, tak uděláme to samé, rozjedeme se bez šlapání a tady půjdeme furt bez šlapání. A tady, jak bude ten klacek, tak to zvedneme na přední a kdo dojede nejdál na stopíčku, tak vyhraje. OK, každý má jeden pokus? Já bych dal nějakou vzdálenost, kterou bys musel ujet. Nějakou minimální, no. OK. A na to vydal jeden pokus, což? No, viděl bych to tak na zadávání a dávám třeba předním kolem tady. Jo? Ne zadním, ale předním. Kolik to může být? 6 metrů? Já vím. 4. 5. No tak 5 metrů, no. 5 metrů. Dejme tomu. Tak Ok. jelikož zadávám, tak to jdu jako první. OK, to je pravda. Vlastně mi to vůbec ještě nemusíme jet. Musí zadat. Kotel první pokus. Rozpumpovat jak za mladá. Předním kolem jsem to přijel, takže... Předním kolem tam byl, to jsem viděl. Takže jedete už. Teda jedu. Tak já jedu? Jede Ondys, no. Já jedu. Aj. Ale dáme tomu druhý pokus. Takže máme 2 pokusy, jo? Jo. Jsem se teďka rozhodl, že jo. OK. Že Ondysův druhý pokus. Dobrý, je tam. Teďka valí Pepi. Jak nic. Myslím, že jsem byl stejně jak ty. Podle otisku. Sice si Pepi šlápnul, ale uznám mu to. Takže všichni mají furt Bčko. Tak Pepi, co jsi nám vymyslel? Tady z toho malinkého šutříku long jump. Long jump. Co jí dal? A nejhustější na tom je, že je to přes tohle. Nedoletí, Ondro ve škotůč. A jak to uděláme? Kdo doletí nejmíň, má písmeno? Asi jo, no. Dobře, Nebo kdo doletí nejvíc, nemá písmeno. dobře. A ti dva mají písmeno. Ať se to trochu zrychlí ta hra. To trošku, jo, to Jo, bylo, OK, dobrý, tak pojď. Musíš zadat nějakou vzdálenost. Samozřejmě nesejme. Tak, první pokus. OK. To bylo docela daleko. Tady dopadl. Tak, Kozlův první pokus. Pepi dopadl zde. Odraz tamhle. Tak to se mrkneme. Takže teďka pojede Ondys. A jestli to doletí míň jak tady, tak asi dostane písmeno, no, nebo uvidíme, domluvíme se ještě. Aj. Všichni stejně, takže teďka co? Všetci mají písmeno. OK, tak všichni máme písmeno, no. OK, takže všichni máme BI, no. No. Nenapadlo mě nic jiného, než dát tady prostě manuál, no, na setupu. Máte mi to zkoušet? No, tak samozřejmě. Takže první pokus a Já se nějaká... můžu jako vybodovat, že jo? Mně to nemusí být. A zadáš nějakou vzdálenost, do které musíš dojet, nebo? Já bych dal jako eventuálně ten strom po té levé straně. OK, takže on zadal tento strom jako vzdálenost, takže mu to tady
vyhraničím klackem někde. Vezmu si tento klacek a dám ho, že sem. Hojdeš! Teďka dělá rozjezd a jede. Nevím, proč se zapl blesk, ale tak. Je tam. Tak jedaj, Pepi. Ale ještě má jeden pokus. Tak, Pepi second try. Ty vole. No, Pepi má co? Big. Pepi je big guy. Tak, kozel first try. Jak za mlada. Byl jsem zahanben. Byl jsi zahamben. To je jako při mém one footu. To je pravda. Přesně. Takže hoši, teďka zadávám já. Na lokálních trailech už mě nic nenapadá, tak se přesouváme do města a tam něco klukům zadám. Takže se pojďme přesunout. Hej. Tak hoši, jsme ve Svitu. Tam zhořel dům? Tam kousek levo. Nevadí. No tam zhořel dům a já zadávám si challenge a bude to manuál, dejme tomu, že od tamté závody se došlapeš a jak je ten první zub, tak tam to hodíš do manuálu a musíš přijet minimálně tady k tomu druhému zubu. No, tady tento. Ale kdo dojede nejdál, tak nedostane písmeno. Tak dojede nejdál, nedostane písmeno. Takže A ti ostatní dva, ty dostanou písmeno? ostatní dva dostanou písmeno, no. Takže to je takový eliminátor. To znamená jako, že Pepi má docela... Ale já mám vlastně jeden pokus na zadávání, takže to právě taky nebude To je takové. pravda. Pravda. Takže ještě jednou zopakuju, aby to bylo všem jasné. Musíme přijet od toho prvního kanálu po ten druhý kanál manuálem. A kdo dojde nejdál, nedostane písmeno. Ostatní dostanou písmeno a já mám teďka první nasazovací pokus, tak snad mi to vyjde. A když to nedáš, tak máš ty teďka? Jo. Tady jak je ten Vajgo. Jo, jdeme tomu se zadním kolem to budeme říct. Tak znech tu kolo. Nech to nám písmeno. OK. Opa. Pepi má bike. Ajajaj. Takže teďka Ondisův pokus. Ty děláš po druhý ten zvuk nebo před něj? Jak mám zadní kolo, tak tam jsem dojel. Zadní kolo, OK. Zadním kolem jsem dojel. Takže jestli to překonám zadním kolem, tak dostanu písmeno a já. Já sakra. Dobrý, mám písmeno, no. Takže Pepi má písmeno, já mám písmeno a Ondis je tady jediný BI. Takže Ondis má jakoby ještě dvě písmena, mám jedno písmeno. Yes. Takže co si zadal, Ondy? Já zadávám to, i když to není nic extra, nevypadá to, tak dáme backhop na chodník a z chodníku pryč. Jo. No, nevím kolik jich bude jako na něm, ale Najdeš na si, zadním kole prostě. skočíš backhopem na zadní kole, zůstaneš a se skočíš backhopem. Přesně, Tak nám to ukáž. za to. Ajajaj. Takže Ondis má písmenko a já to nemusím dělat. Jako poslední challenge, jelikož máme s Ondisem oba dva BIK, to znamená, že už máme poslední písmeno, tak si dáme, kdo nejdál, dojde na zadním s netočícím se předním kolem. A pojedeme vedle sebe. No, pojedeme vedle sebe, řekneme 3, 2, 1 teď, zvedneme to ve stejný čas, zastavíme si ji hned, až se dostane do vzduchu přední kolo a kdo dojde dál, tak vyhrál. Teď. Oj. Ty vole hoši, to je... Ty krávo. Třeba zrychlit. Proč mi to chce řadit, vole? To nevadí, To je jedno. já mám GoPro. Já mám taky na GoPro. Mám jenom, že náhodou, že takhle jdeme volit jako daleko. Jo.
Ty vole. Kámo. Takže oficiální winner chicken dinner, vole. Tak jsme dohráli. Přesně tak, dohráli jsme. Já jsem to ku podivu vyhrál. Měl štěstí. O pár metrů jsem to vyhrál, třeba tak 3, 4 nebo 6, 7. A Pepi bohužel nám vypadl jako první. Bohužel no. To nevadí. Manuály mi hold nejdou, mansky. Příště vyhraje. Takže nevadí. Doufám, že se ti video líbilo, dej nám like, dej nám follow a